myslím, že jsme vyhráli zaslouženě, protože jsme hráli zodpovědně odzadu, bez nějaký vyložený chyby, kromě trošku chyby při tom gole, samozřejmě, který jsme dostali, ale jinak si myslím, že zápas byl zezadu odehraný velmi dobře. No a dneska jsme k tomu přidali, jako už jsem říkal minule, zápas od zápasu přidáváme trošku i kvalitu dopředu, takže jsme si kromě teda střelených branek jsme si i vypracovali tam ještě nějaké možnosti, nejenom breakový jako v minulých zápasech, ale i tam byly dvě krásné akce, které skončily střelou těsně vedle brány, takže si myslím, že celkově jsme asi dneska vyhráli zaslouženě. Není tým, který by byl schopen pravděpodobně prostě vyhrávat, je to x-tej zápas, který tady ten tým prohrál a ať vedeme nebo prohráváme, tak prostě ten tým na to pravděpodobně prostě nemá, takže tam nemá cenu hodnotit. 1-4 jsme prohráli a to je hodnocení prostě za všechno. Nebudu říkat, jestli ten nahrál dobře nebo špatně nebo tak prostě. Já se mi to hodnotí velmi dobře, vítězství 4-1, myslím si, že zasloužený, soupeř byl nepříjemný, ale myslím si, že jsme do žádných větších šancí nepustili, takže dneska spokojenost. Ten druhý byl asi lepší než ten první byl takový jako neuspořádaný, byla tam avšak bojovnost, ale myslím si, že jsme to měli pod kontrolou. Ten začátek jsme trošku zaspali, ale ta defenziva dneska fungovala na jedničku a pak už jsme dali třetího góla, už bylo víceméně rozhodnuto naštěstí. Držíme balon, chceme hrát, chceme dávat góly, nedaří se, dostáváme zbytečný góly, pořád dokola. Ten druhý poločas už jsme to otevřeli, tam jsme hráli na tři beky, takže tam jsme dostali potom z breaku dva góly, no, ale ten první poločas zbytečný dva góly, si myslím, z naší strany, gól z vápna hlavou a tak dále, no, takže bohužel si myslím, že jsme tím prvním poločasem se připravili dneska jako o body, no. No, směrem k záchraně ukázal to, že se s náma musí počítat, že zdaleka nejsme odepsaný a hlavně si myslíme, že nemáme mančaf nebo mužstvo na sestup, takže teď jsme se přiblížili vlastně tam k jednomu soupeři na dva body, k dalším dvou nebo třem na tři body, takže si myslím, že bude pořád o co hrát a myslím si, že pokud budeme takhle pokračovat, takže v žádném případě nesestoupíme. A tak samozřejmě, že pořád vždycky berete ten zápas jako poslední, ale jak říkám, to z mýho pohledu jako předsedy, já to vyhrát jako nemůžu, já jenom je můžu vytvořit podmínky. První rok jsme to nějakým způsobem zachránili, ale ta osa týmu, která tady tvořila 7 nebo 10 let, prostě ďáblice, tak ta skončila a nahradit to je prostě hrozně těžký. Já si pořád myslím, že mi teda padat nebude, jsem o tom jako přesvědčený. Asi jsme nepotěšili další 4 mančafty, které jsou na 26 bodech. A myslím si, že to bude ještě zajímavý, jako soutěž je zajímavá, takže těšíme se na to. Je úplně poslední reálnou šanci, ještě je pořád ve hře 27 bodů, ale samozřejmě s každým prohraným zápasem se nám ta vidina toho udržení se v soutěži vzdaluje a samozřejmě padá na nás pořád větší a větší taková ta deka, no, že už to třeba nedokážeme, nicméně pořád ještě máme 9 zápasů, takže rozhodně jako nemůžeme nic dávat. Všechno se odvíjí od nepodařeného podzimu, kde jsme nedávali góly, těžko jsme se dostávali do šancí, dostávali jsme laciný branky, v podstatě jsme prohráli všechny, navíc skoro všechny zápasy doma se spodkem tabulky, co se pak po podzimu vykrystalizovalo na spodku tabulky, takže jsme doma tyhle zápasy prohráli, no a od toho se to celý odvíjelo a získali jsme pouhých 17 bodů, což jsme samozřejmě už dlouho neměli. No.
Štěstí jsme si vybrali minulý rok, tak teďka už ho taky nemáme, když na to štěstí bych se nechtěl vymlouvat, prostě jak říkám, štěstí přeje připraveným, štěstí přeje ten, kdo do toho dá 100%, dá srdce, takže tam jsme vyhráli první zápas, ale další zápasy už jsme nevyhráli, nedokázali jsme na to navázat, v některých zápasech jsme za poločas nevystřelili na bránu, takže to těžko můžete prostě nějakým způsobem prostě vyhrávat a obstát v přeboru. No.